Tak, nazdar bando, vítám vás. Nazdar Tomi, nazdar Vrejtíku, nazdar Týčko. Tak, nebudu to nějak protahovat a zrovna to zapnu. Jináč, Žeši, jak se dneska máte teda? To trošku stíším. Nazdar Vrejtík. Okay, let's go guys. Nazdar Gesliku, ahoj, ahoj, ahoj. Tohle je jenom demo verze, část tohohle módu, měl by vyjít do 3 měsíců. Ne, nejsou, proč, mistr ty, a co jde? Určitě ne, chlape. Nebo tak zeptám se já, proč máš takový dojem? Ou, kámo, dneska. To soráč, to soráč. Oh, hello everyone. Welcome to my stream. Welcome. Oh, pojďme, tohle bude atmoška. Ale nazdar Vojtíku, zdravím tě chlape. Jo, super, díky za optání, co ty? Pokud jsem neodpověděl, moc se omlouvám, mistr ty. Gesliku, nebo celkově chlapi, jak se daří? Ale šikulka Vojta, i do školy, i do práce, no super chlape. Tak, všechno zamčené. OK. Tak, to rád slyším. To rád slyším, že se to dneska dá. Oh. Ty vole, dívej, jsem mi kouše do hlavy, to je čuňák. Pěkně jsi to napsal, vrejte, pěkně. U mě je to spíš, že vždycky řeknu hnedka, odepíšu, jdu něco udělat a zapomenu na to, takže v tom bude ten problém, týčko. Ale víceméně o tom vím stejně jako ty. Takže hraju to poprvé. A je to modík do Resident Evil 2. Takže víceméně ono tam asi ani není daný zatím nějaký příběh. Takže úplný ho, přesně, kámo. Ale uvidíme, třeba se něco v průběhu dočteme. Ty nevíme. To se ptáš, nebo mi to oznamuješ, Tomi? Já vím, že tady tohle je trošičku kratší. Proto je naplánovaný vlastně ten druhý modík do Red 2 a ten jsem chviličku hrál a musím říct, že teda budu dostávat dobrou čočku. A tady máme nějaký poklop, tam bude určitě žebřík dolů. Oh, Leon! Leon, welcome! Welcome, bro, nice to see you! Ale každopádně to má takový nádech The Thing, co se mi docela líbí, to jo.
Jo, paráda, takže klíček patří k těmhle dveřím, super. Leon, what's up today? Ty vole, zase mě kousl, dívej se na to. LOL. Očík, nice. Poctivě všechno prohledám. Vypadá jak Doom Slayer, to by se... Ale na PCčku hraju, kámo. A na klávesnici. Každopádně jede to na emulátoru PlayStation 1, chlape. Kdyby si to chtěl zaslat, tak stačí napsat, já ti to pošlu. Ale klíček další. Mík, welcome bro, nazdar, zdravím tě. Tak, od čeho to je, od čeho to je? Ečkej, no to je vole, tak to teda fakt nevím, odkud to je. Zkusíme, jestli to neotevře jedny z těchhle dveří. Oh. Tak jo, to bude evidentně od toho poklopu, co je dole. Míkl, chlape, díky, že jsi přišel na tenhle stream. Jak se ti daří? Tyhle hry jde hrát pomocí emulátoru na PlayStation 1. Paráda, ty vole, dívej se, na první pokus jsem to trefil. Tak kdybych se nějak extrémně zasekl Tommy, tak mi to klidně vyspoiluj, jo? Ty vole, ještě někdo si se... Kousnout, oni jsou snad nastavení, aby mě padali přímo na tu hrátu, ty vole. Nice. Ty vole, zas to není možné. Bum ho. Okej, okay, a co jako? Oho, takže generátor je aktivovaný, super. A se mohl aspoň rozsvítit, nebo ne? Jasný, vím, týčko. Krása na začátku, když jsme otevřeli ty dveře, tak tam bylo nějaké písmo. Jo. Každopádně tohle demo, nebo tenhle mod měl borec udělané zhruba za hodinu. Nebo aspoň to psal o tom na Discordu, že mu to trvalo necelou hodinu. Tak, myslím, to bylo... Počkej, tady jsou ještě nějaké monitory. Počítač je rozbitý, OK. Ale už jede. Jedeš outbreaka? Ne. Je škoda, že to nemůžeme nastavit, aby jsme mohli hrát spolem, tyjo. Aha, ty vole, dívej, tohle se mi otevřelo. Aha. Je kartička.
Jde to jo. Tenhle mod je z area z Men in Black, Harry Spezen a potom to měl. Jako to pozadí, že? Já jsem si říkal, že si ho nevytvářel sám. A nechci kecat, ale přemýšlel jsem, já jsem Men in Black hrál na začátku, jenom kousek, jak si v tom hotelu nebo někde. A myslel jsem si, že to s nekama takhle bude. Tak. Ty vole, ty jsou hodně ostří. Si dělá prdel, dívej se. Tak pojď, spadni mě na nohu ještě ty. Takže mám kaušem, to se dá. Men in Black, to mi si dohrál. Posílat mi ho nemusíš, já ho mám. Outbreak, a nedávno jsme to streamovali, takže bychom to mohli někdy klidně vyzkoušet. To ty myslíš program jako PS, EPSX, je emulátor, ten mám, kámo. Mám pro všechny emulátory, no, víceméně všechny. No, PSX2 se to jmenuje, ano. Žeru. Klidně mi ho pošli, já se podívám, co to máš za emulátorek. Ty vole, oni jsou snad naprogramovaní, aby mě podali na tu hnátu. Já se sleduj, ty krávo, celý zásobník nový. To je jako. Dobře, musíme se evakuovat, jo? Dobře, dobře. Okay, takže předpokládám, že je úplně na začátek. To mi akorát neodpověděl si mi, dohrál si ty Men in Black? Docela mě mrzí, že nejsou schopný rozjet The Thing přímo PC verzi. Když teď mě napadá, že bych to mohl udělat tyjo, na emulátorku, že jo? Ty vole, bosák, jo? Kam to je hodně malý prostor. Zdrhej! Tak, pojď. Teď to do tebe naši uchlape. Právo to má dlouhé ty ruči. Dobrý kombo, stávej, kámo. Jo, asi nebudu riskovat.
Tak ono už to nějaký pátek je ta hra stará, že jo? To si pátu, to jsem hrál ještě na Intel Pentium 1, co si pamatuju. Je tam ten začátek v nějakém pokoji nebo hotelu. Vybuchne tam nějaká bomba, myslím. Oh, konec, jo? Aha! Jo, tenhle mod je postavený z Resident Evil 2, kámo. Nebo se ptáš, na co, není to náhodou dvojka? Ty vole, 15 minut, no. Ty kráso. Nevadí, ale kámo, nevadí, protože tady ten Code Nightmare je až na 5 hodin, takže to stejně dneska nedohrajem, takže je dobře, že jsme to zvládli tak rychle. Tak, je tam i nějaké překvapeníčko na konci, než to. Miguel, saludo. Ano, ano. Jo, říkám, tohle byla demo verze, nebo možná nějaký takový jako pokus, ano. Ale říkám, teďka... druhý modík, Cold Nightmare, je fakt na 4 hodiny minimálně. A to, nebo tak, na 4,5 hodiny a to když víš, kam máš chodit, a já to vůbec nevím, takže to na demo. Dobře. Jo, jo, přesně tak. A myslíš si, že tady stejně asi nic ne, takže bych to mohlo... No už počkám, už je to na konci. Tak, ukaž, co tady máme. Jo, to mi myslel Men in Black 2, to já netuším, kámo. Máš nabitý gazlíku, paráda. Dobrý, takže já tam hodím teďka na chvíli outro, zapnu druhý modík, jo, hned jsou zpět. Tak, tak, už jsem zpět. Ne, to je konec toho prvního modíku. Teď začneme tady tenhle mod. A já to nechám asi jet celé, pokud vám to nevadí. Takže to je týpek, co dělal vlastně i ten Freezen mod. Krásu, to je hodně starý logo. Ale prdivej se, to má prostříhané aj svojima záběrama, jo. To mě poser. Dobře. Tohle může být.
Sorry, máme tady Elzu a Tonyho, ale Elza zatím nefunguje, takže dáme to. Dáme... Dobře, dejme normál, nebudeme srabáci. Krásu, mají nadobovaný. Tak, podíváme se, co udělal tady v téhle scénce. A bizarre incident occurred in the outskirts of an American suburb called Raccoon City. It was later revealed that the terrible disaster had been caused by the Chinese. Tady na té tajvanské verzi. Takže doufejme, že tam nebudou nějak extra bloudit, protože nic není v angličtině, krom dubbing. For use in bioweapon experiments. The Raccoon City Police Department's Special Stars Unit immediately began investigation. The case was apparently closed, thanks to the efforts of Stars members Chris Redfield and Jill Valentine. But the Umbrella Corporation's experiments were far from finished. Každopádně v tomhle módu bychom se měli těšit na lokace, které původně v Resident Evil 2 nejsou. Jsou tam lokace vlastně z Resident Evil 1.5. To samé, jsou tam i noví oponenti. Kdyby tam byli nějací vlkodlaci, gorily z 1.5. No, dokonce i zombíci by měli být z 1.5, někteří tak uvidí. Nechme se překvapit. Children. But everything that is good doesn't last too long. As I just got a call, Lieutenant Marvin to go to police station for meeting. Clearly the subject was Umbrella. What are you seeing in Ale má to hodně potichu teda, má to hodně potichu. Tak. Hello, Agent Kennedy, second to call. Hello, Tony. This is Roy. I need you to come here quickly. What's going on out there? Umbrella started acting. Perun, čumi, Perun. Co jsi to dovezl v té igelice, prosím? Several of our police officers died and several zombies are appearing out of now here. There's a hoochus here. Okay, Roy. I'm on my way. Is Lean around? And Ben, too. No, Lean isn't there, but he's already on his way. Ben has disappeared. He must have stayed in the basement. Okay, Roy, hang on. I'm going, I'm off. Kámo, pěkná práce. I'm getting worried about Leon. He's been weird lately. But it doesn't matter now. I need to wear something decent to go to the police station. Fiona, jo? Dám to správně. I'm sorry, Leon. I have to wear one of your outfits. Krásně, hezky si to udělal. Ty vole, čumím. Nádhera ty disku. Nádhera. To immerse yourself in your gameplay, run all the game files to follow a great story. Have a good game.
Kolik chtěl ty vole, to mi řekni spáně. A oni už jsou hnedka na začátku, ty zombíci z 1,5, sleduj to. Ty vole. LOL, kámo. Ty vole, jedno kousnutí a hnedka caution. Caution a poison, to si děláš srát. Stop. Tady ještě kousnou zombíci, vole, tak si hnedka jakože nakažený. Don't shoot. My name is Tony Kennedy. Ale běž free. To si děláš prdel. I do not believe. Are you Tony? I thought I wouldn't show up again. Tell me, what's going on around here? Wait a minute. I have no idea. I came here to rescue the gun dealer, but it looks like he must have fled to the police station. Tak to je fakt skoro zadarmo. Odehrává se to, kámo, v Raccoon City. Na policejní stanici víceméně jsou tam všechny lokace, které známe, plus některé, které jsou doplněné z jiných her a ze zrušeného projektu. Jo, tak tohle je bedna, jo. A tohle je co? Teda. Okay. A takže to je jasný, to je modrá rostlinka. O, už to chápu, proč to zrušili tu 1,5. O, tak jo, to je super, kámo, to máš něco za něco, akorát synovec asi neví, že udělal velkou chybu. Zas. Kámo, tohle nebylo teda dobrý. Pěkně, shotguna. Tady je, kámo. Eric, oh, welcome. Yes, you're right, man. Frozen looking very cool. Krávole, tohle je. Že tam místo u toho auta. Ono prd. Náboje do broky může být. A může být. Děláš srandu, ne? No ty vole, bez nábojů, kamo. Je na začátku hry. Takže teď tady máme přímo lokaci z 1,5. O tohle bylo spíš beta verze dvojky.
Kámo, já tady zakalím, ještě než se dostanu vůbec na stanici. A jsou v prdeli. Lol, tak to jo, vole. To jo. Ty vole. Tohle bude asi ostry. No, možná jsem si to měl dát na easy. Dobrý, tohle už nemusí. Tak schválně, jestli tady bude fungovat starý kód ze dvojky. Nahoru, nahoru, dolů, dolů, doleva, doprava, doleva, doprava, zad. Ty vole, to funguje. Stop. I know who you are. Who are you? Don't shoot. My name is Tony Kennedy. I do not believe. Are you Tony? To budeš hrát ty disku, už máš nějaké hry nachystané. Tell me, what's going on around here? Wait a minute. I have no idea. I came here to rescue the gun dealer, but it looks like he must have fled to the police station. Jako originálky, jo, kamo. Jestli máš originálky, jak bych je brala já, ale nebudu se tedy diskově rýpat do fochu teď. Ne, karás. Ty vole, mě se žerou na začátku, to si máš prdel. A? Přes pod brokovnice střílí. Ne? Kámo, to mi to sežlama, no? Ty vole, no. Ale buď klidu, já jsem kou Veroniku taky prodal. Okay, Rick. Tak aspoň, že tak, Tommy. Thank you.
to si děláš srandu. Desetkrát, no ty vole, seš dobrý. Až to jsme tady, tak já ten kódík zruším. Kámo, kdyby jsi měl doma splej, ty vole, no tak okamžitě poslat sem do Hodoša. Krávo, nová lokace, no, přesně, tohle je z 1.5. Ty kráso. Ty vole, tak tohle bylo hodně těsné. Ale to se fakt nedivím, že to zrušili. Já vím, že hlavní důvod zrušení té 1.5 verze bylo, že ty zombíci vypadali otřesně. Už jich tam bylo strašně moc, ale díky tomu vlastně otřesně vypadalo i to pozadí. Tože teda brutální pravda. To je pravda, že tohle je konverze, takže to vypadá ještě otřesně hůř, ale... Může být, ale může být. Vole. Ale mě by stejně zajímalo, co tam je, takže pojď. Musím říct, že to je jináčí level hraní, ale... Ne, takže... Okay, tak teď jsou zvědaví, kde vylezeme. OK, everybody, welcome. Nice to see you. Ty vole, to by ani nešlo bez toho nekonečná náboju. Na druhou stranu musím říct, že to je dobrá vyvražďovačka teda. Kráso, no eh. Ty vole, kolik zombáků, pojďme. Dobře, pojďme do kanálu, ty vole. Nazdar Ferinko, vítám tě chlape. Ty krávo, běhající zombík, sledujete to? Tolik roků jsme to chtěli obkat kapkomu. Ten to dostal, ty vole. Jak se daří, Ferinko? Ty vole, to jsem vylezl tady, jo. Tak to je těžký úlet. Brokovnice tady, ukaž. Lepší.
nevím, která je lepší. Konečně volníčko, takže ty teda furt makáš jako blázen, no ty vole. Jo, ty kráso, dívej, ty gorily tady jsou taky. Ne, to známe. Aha, takže do téhle brokovnice nejdou ten ty náboje, no dobře. Ohoho, je to tady. Paráda. Oh, Mitch Jigsaw, welcome bro. Welcome, nice to see you. Každý, dejme ho tam. Ty vole, ta stanice je úplně jiná, jo. Tak co, máš něco u sebe? Našlo na to, já to asi budu hrát s tím nekonečným, ty vole. Bereme, super, máme lékárničku. Tak ale musím říct, že tohle dohrát by byla hodně dobrá divoči. Lol, dívej se na to, tady je to úplně zavřené. Krásně jsem oznamil vejku. Ty vole. Ale to je i v originálu ve dvojce, tady tohle. Ty vole, jde to sná. Hlavní hala policejní stanice, jo, nebo co? Ale... Ani ne, ne. A přece... padá jak v 1.5. Teda jak v remakeu. Portal Knight mod přijde přímo po tomhle. Ty, to tady nebylo, Origo. Ty vole, pěká. Ale prd, já můžu aj před stanici, jo. Ale to tady prosondíme. Do
příště to zkusím ještě zkombinovat s tou GameCubeovou verzi s těma texturama, co mám. Aspoň tyhle vypadají dobře. Ty originální, co známe. I když takhle kostičky mají svoji atmosférku, že jo. OK, takže před stanicí nic. Tyma, teď budu hrát dvojku a budu z toho úplně volako zmetěný. Ale to vážně vypadalo tak hnusně. Ne, nevypadalo to tak škaredě přeci. Tady dokonce chybí... Oh, big thank you, Jigsaw. Na vrchu chybí big thank you man, amazing. Tady chybí ten žebřík, takže tohle je... asi taky způvodní. Házek Hanka nebo někoho, může. Tak podíváme se, jestli je tam pokousanej Marvin, ty. Tady akorát se srap schoval desi dozadu. Legendu na zemi. Může být, může být. Oh my god. Ferinko, a ty jsi ten Mortal Knight hrál? He ended up turning into a zombie, and I had to kill him. He had sent me a message asking for help, but he came alone. You are bleeding a lot. Don't worry about me, Thony. You need to go after Umbrella. Co to je ty disku, driver? The city needs you all. Tullian, for me to have many years to live. I always did my best to make the police station a worthy department, but there are people who still harbor the evil within themselves. I wish it were different. Se mi líbilo, že PS2 uměla vyhlazovat hry z PlayStation 1. Byla dobrá funkce, kámo. This could be the fate of all of us become a monster and deal later. Umbrella is being very smart. You need to take that away from them. The world is depending on you, Thony. You need to protect Raccoon City. Don't let them destroy our families and homes. Please do not talk like that. There is no way I can survive this, Thony. I'm sorry, please. Thony, as soon as I die, promise me you will save Raccoon City from this atrocity. Because that will be your obligation to save the city from the clutches of Umbrella. Be strong, Balance. Let Umbrella understand that there are people capable of taking on any threat. Please, Lieutenant Marvin. Don't give up now, please. Signalist? Ale já ani nevím, co teď děje, počkej. Jdem na to, co to je. Blázen tede. Tak, Marvin ztratil hlavu. Jo, to je z toho vrchu. Je signalis. Jo, já vím, co myslí.
Uvidíme, kámo, uvidíme, já jsem z toho nějak extra odvařený nebyl, abych ti řekl pravdu. To nejde z kombi, jo, no to si dáš srandu. No kámo, tak ukaž kam. Ale tady jdou používat i tyhle jednoduché klíče na otevírání dveří, jo? Ty válíš. Pěkně, on tady má svůj ten. Tak na stěně. A boje nepotřebujeme, protože hrajeme s nekonečným, páč jsme se rabi. Ty kokse, jak tam spadla ta hlava. Thank you. Nejde vzít, čověče. Rostlinka nejde vzít, bohužel. To by chtěl udělat jak bez nekonečna nábojů. Ty vole. Jeden jo. Perinko, ale musím říct, že tenhle módík je taky hodně dobrý, ty. A musím ještě říct jednu věc, opravdu ta jedna pětka vypadala od... Budou schody nahoru. Budou... Ty vole, to je zamotané. Něco pro tom jeho. Mělka ty vole z Code Veroniky. Ty píďo, viděl jsi to normálně, karta. Memory karta do PlayStationu. Pojďme, Bůh ho dám. Já vím, protože tam byl, však určitě víš, jaký byl hlavní problém 1.5. Tam se to zrušilo z důvodu, že vizuál byl špatný. Protože tam bylo naflágané hodně zombíků. Ty vypadaly za prvé špatně a za druhé vypadalo špatně pozadí. Protože vezmeš, podívej se, jak to vypadá tady. Kolik věcí tady je v té místnosti. A jak to vypadá, když se vrátím do těch místností z 1.5. To je absolutně bez detailu. Když krásné místnosti, všechno. Teď sleduju prostě nic úplně, no nechci víc prostý, prostě je to úplný pat.
tak jako ve finále to pak dál, když se podíváš... Ale jako jo, já tě chápu, jak to myslí. Od zombíku nedával, no. Na druhou stranu já jsem rád, že... Teda podívám, jestli už je někde plně funkční ta 1.5. Vyvolení se tam budou full respawnovat, nebo co? A hlavně divy asi jsou malí milunci. Ah, malí milunci zombici. Kýkněte vy svině. Tak, co máme tady vzadu? Ještě jako tohle je fakt hrůza. Fakt hrůza. Já pak budu hrát ty vole dvojku a budu z toho úplně v kelu, protože si to budu pamatovat. Je co je, protože tohle mě úplně zaseká. Na druhou stranu je dobrý, že to jsem přidal, protože aspoň vidíme ty místnosti, které vlastně jsme měli být v té 1.5. Jako docela rád, ty. Dobře, tady nic není. Přeci, ale já jsem měl jít ještě to. A mohl jít ještě rovně. Tak pojď. Tady se nekonečně objevují zombíci. Vypadá ještě hůř než jednička, ty vole, to pozadí, je to možná? Nazdar, Lukiňo. Hezky, jako on má masku, kámo, zbrán, dívej se na to. Lol, ten je hrubej. Tak ten je našlapaný. Jo, ty krávo, běhni mu tam, karas, běhni mu tam, ty, měli to. Ty střílej, ty vole, budeš střílet, nebo ne? Ty píďo, ten je hrubej. Kámo, tak tenhle je hrubý, ale. Jo, vypadá to hůř, že jo? Se tím myslím. Jo, kámo, vypadá to dobře, že jo, Luky? Ale hlavně mě zajímalo, kde to borec vzal, ty vole, protože... Jako ty z 1.5 jsou mi jasný, to si vytahl s tama, ale... si upravoval i tyhle fotky, jako to pozadí, protože tady normálně dveře nejsou, jo. Tady. Krása. Fakt říkám, až budu hrát dvojku, tak z toho budu úplně zamotaný. Ano, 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 přesně tak, jak píšeš, Ferenko, hudba je taky z 1.5. Máme zamknout. No. Ne, tohle jsem nechtěl zvít. Daddy, help me. Danny. Ty vole, to je tady kdo? To je Leon, jo? A man, excuse me for being late. Okay. I found a letter from your daughter. It looks like she passed through here. Jumi, já se mám dobře. Už bych měl jít do práce, nebo se tady užeru k smrti, kámo. Roy doesn't need to worry about it. Let's make it find her.
Ale Ferinko, víceméně v tom Mortal Knightu to se motáš v originální stanici, že jo? V originálních tady těch lokací. Je to tak? A máš akorát jinde věci a jinde nepřátela, ne? A nějaký hádánky doma. Let's split up. Maybe there are survivors. Ty vole, Magnum, pojď. Kámo, tak teď budou padat hlavy. Tak tyhle dveře jdou otevřít, jo? Víme, co to je za dveře. Oni mají být tady. Dobře, ale dobře. KTčko něco poslal na Discord. Jo, jo, koudelku to už jsme řešili. Takže asi jenom připomenu, jestli je to opravdu ono to, co... Jo, to je takové to pohádkové RPGčko, ale do stylu hororu, že jo? OK, pane, díky. Vole, no tak to je luxus. Já bych potřeboval bednu. Ale to je hodně zajímavé, Fero. Máme energii. Až. Určitě, kámo. Když na to bude čas, tak určitě. To Outbreaka ve dvou bych si zahrál, tyva. Já svůj odpas, takhle. Váš prdel. Ta vynechaná. Ta vynechaná. A. Ta vynechaná. To je ono. Tak jistě to, já bych určitě zastreamoval, chlape. Ty vole, no a k čemu je tady tahle blbost? Rozmazlený tedy jisku, jsem dneska rozmazlil. On byl na Avatarovi, rozumíš? Prvně, a pak si tam donesl PS2. Jako těžká závist, kamaráde. Something.
Tady ani emblém není, volá ono to fakt. Pak asi bude z té 1.5, ty vole, asi taky. Luxus, ty vole, luxus oši. Ne, nehrál. Není tam ten žebřík právě a hlavně to vypadá úplně jináč ty lokace. Ale tím hlavně úplně dostává fešák tou hudbou z Code Veroniky. Jdeme ho, spray. Ty vole, my nemáme ani zapalovač. Hlavně dívej se, jak běhá. To je luxus, kámo. To je luxus. Otočka o 1.8 může být, ty vole. Bumo. A já jsem se už lekl, že to nefunguje, jemu střelit palice, ale jde to. Každopádně tady bude taky jináčí lokace, podle mě. Aspoň trošku pozměněn. Jasně, tady chybí prostě dveře. Lol, tady mají být dveře. Tady se vlastně dostaneš dolů. Ty vole. Bravo. Teda už tady je, jo. Oh, 31 likes, guys, amazing. Big thank you, man. Oh, thank you, guys. Tohle je úplně hrubé, jak se tady válí u ty hlavy. Vaši, vidíte tu gorilku? Pěkně, ta je z 1.5. To je vině. Máš to. Tlučí jako. Láš prdel, co teď? Teď, ale co potom, ty vole? Dobrý, tak máme klíček od těch, od hlavních. Ale to je nemožné, hoši, tohle hrát jako normálně, to je, tam respawnují zombíci, ty vole. Ulet. Tak jo, vrátíme se do hlavní haly. A jedny dveře si pamatuju. Kde byly a pak ty další dolné, jedny jsou u Likra. Ty vole, teď já vlastně neslezu dolů do haly. Lol. Ale na tohle se podívám ještě jednou, protože tohle je úplně boží pohled, ty vole. A víš, co je zajímavé, Ferinko, sleduju jen vpravo. Právo u toho zeleného okna, vlastně v tom druhém podlaží, je furt ten emblém, v kterém vlastně míváš... V kterém míváš vlastně tu minci do hlavní sochy. Tam doběhnu, tak ten emblém není. Není tam. Haha! Chybička se vloudila, nevadí. Tak.
Tak, ale teď už jsem dostal nějaký klíček, tak možná ten klíček budu moct použít tady na vrchu. Welcome to Brazil, bro. Welcome. Nice to see you, man. How are you today? Takže bychom se ještě mohli dostat k Marvinu. Prepic, máme klíč. Ne, taky ne. Čověče, to já nevím. Nevím. Ale určitě on dělal i ten módík, ten Mortal Knight. Takže to je stejný. Ale že tady bude kolo na zasení toho, ne, není, kolo, takže to jako. M-ko, ty vole, k čemu mi to je, jako. Na vrch se ještě stejně nedostanu. Krávo, tohle mi moc nepomohlo teda. A ještě tady byly jedny zavřené dveře. Ale i když já bych se mohl podívat na mapu. Přesně. Tady. Tak jo, jdu se tam kuknout. Oh. Hodu nějakou. Až srandu, ne? Ale ten si s tou mapou dobře pohrál teda. Proč jsou ty dveře označené červeně, když jsem tam mohl normálně projít. Tak samozřejmě, ale musíš mu to odpustit, kámo. Dobře, a co jako ty vole, páně ztracené. Proč to tak je, že to prostupuje, protože to jsou... Hodím prý.
Protože on použil některou mapu z originálního Residenta a akorát tam dal... A vlastně použil zastu z toho starého, aby ten model byl funkční. Tak kdy probíháš tím nábytkem a takhle. Tak vypadá. Dáme se ještě do telefonních budek, jestli tady něco je, nebo není. Není. To automaty. Jo, ale tyhle jsem počítal, že půjdu otevřít, no. Ano. Lootuju to tady. Přesně ono, tady musel použít nějakou větší lokaci. Tady se nedá běhnout za ty. Taky zamkla, jo. Krape divočina, ale jako. Lehaně ještě jedno místo, které jsem... Já se tam ještě vrátím. No jo jo, ale tak strohé je, víme kvůli čemu, už jsme se o tom bavili, to je kvůli tomu, že tam napráskali hodně zombi. Když nechápu, ale že tohle pozadí je tak nekvalitní. Ty taky patří k jedničce, k té 1.5. Pochybuju, že si to borec upravoval tady, že má ty díry na zemi, je hen ta krev, že tam je. To si myslím, že asi patří k originálnímu pozadí z 1.5. Dobře, tady jsme u těchto dveří, já ještě. U téhle stěny by měly být další dveře. Kde jsou teda, kde jsou, na mapě jsou, ty dveře tady jsou na té mapě, do pytle. A to je hodně, no. Tady by měly být podle mapy dveře, no. Ale jak to chceš dohrát, když... ani ta mapa není správná. Tady mě ukazuje mapa, co teda. Ty vole, to jsou úplně někde jinde. Kámo, tohle, že tohle bude problém, protože podle té mapy se nedá orientovat. Blbost prostě. Ty vole, to jsou jinde. Nazdárek Danieli, vítám tě chlape. Tam cesta, jo, říkáš to mi, mám se tam teda vrátit, jo.
Jižně popíš, popíš kde. Tady někde by měla být. Hodně zajímavé změny, Dane, hodně zajímavé. Jde úplně jiného rezidenta. A to jsem... Kámo, není tady žádná... Tady žádná cesta, Tommy. To je předělané, to se dostanou tady do dveří a potom projdu vlastně tady za ty okna. Tady vůbec jako. Žádný dveře. Ne. Asi drbne, protože já si osobně myslím, že... tu páku, co mám u sebe, tak tu budu točit a uhasím ten drblý vrtulník, uvidíš. Danieli, máme tady spoustu nových lokací, co se, nebo nových, staronových lokací z Resident Evil 1.5. Mr. T tady vypadá, tak Mr. X, že Mr. T, ty vole. Mr. X tady vypadá o trošičku jináč, nosí zbraně, má takovou plynovou masku na ksichtě, což je teda super, líbí se mi teda mnohem víc než Porygošu. Vyloutovali. A každopádně proti originálu jsou tady ty lokace jsou trošku upravené. Hromada zombie, to mě zajímalo. Tak ještě prolutuju pořádně hen tu zadní mít, postal jsem to trošku to odflá. Každopádně v některých lokacích se Danieli zombíci, když je zabiješ, tak respawnou. Tady jsou bez tak udělané dveře v originálu 1.5 pro šery. Konečně jsem objevil. No. A ten klíček vidím a já si ho... Tak jo, doufám, že se tam budu moc dostat teda. Ne, to nejde otevřít, děláš si ze mě trandu. Kámo, zaznačí se mi to aspoň na mapě. Vůbec to na mapě ani není. Dobře, na mapu vůbec nespolu. LOL.
Ale tak to zní dobře, ty vole. Křičník je tam, protože tady se budou... aby to upozornilo, tady si můžeš míchat určitě ty náboje do sebe. Tady se to nedalo někde použít. Magnumku mám. Kámo, to vůbec nevím, to si myslím, že je víceméně asi někdy po dvojce. Ale nevím. No po určitě ne, protože vlastně jo, můžem. Teoreticky by se to mohlo i po dvojce hrát. Tak, ale už by se to chtělo trošičku pohnout, to je z místa.
Až to, až tady jsem se myslím nedíval, ale... To je dobře, ne? Ty vole, se děláš srandu, ne? V originálu Resident Evil 2 to je taky, Danieli. Co musí být před... Lol, ty vole, já jsem jeli, toto je hrozná. Dobrý headshot. Jednice, ve dvojce, ve trojce, ve všech dílech ty hlavy bouchají, oni to potom omezili až Code Veronice. A teď už je jasné, prohledávej úplně všechno, chlape, protože viděli jste to, klíček schovaný na zemi mrtvole. Poser. Dobráško. To bumbáš dobrýho medíku. Dobře. Tak, to můžu proběhnout klidně. A co tady tahle svině má něco u sebe? Konečně, aspoň jedny dveře do otevřít.
Je to, co sleduješ, ne? Dobře, tak tohle jsem si odemkl, ale ještě bych se mohl jít teda podívat. A přesně, chlape. Do té místnosti, kde se respawnují ti zombíci. Tak. Já mám Magnum, Danieli, když máš Magnumku i v originálu, tak sejmeš taky hnedka na poprvé. Pelouny. Jinak v originálu nahoru musíš mířit z brokovnici. Víš, to mám Magnum. Dobře, tak aha, tady klíček. Tudy cesta nepovede. Dobře, lesu tady ještě projedu jednou tady tuhle místnost, protože... Jdu se dostat do té druhé místnosti, Henry si... Tak a teď už mě napadá jenom jediná věc, že by ten klíček mohl pasovat do těch zelených dveří na zem. Tady tahle kočka u sebe. A nic. Anet Birkinová. Ne, to vlastně není ano. Ne, děláš si prdel, vole. Fakt jo. Thank you.
Tak jsou blbý, nebo co? Garo, welcome! A co máš dobrého? Ale Kiroušek si myslím, že možná ani neví, že stream dneska je, tyjo. A nebo je to víceméně asi možné, jak říkáš, ty, od té doby, co má babu, tak nemá tolik času na nás. Vístík, nazdar, chlape, vítám tě. Ale dopřejte mu chlapákovi. Hele, hele, hele. Vy jsi ty brašula, jak se vede, chlape. Jak si vyřešil ten... Nádhera, nádhera, už to mám! Nice. Ty vole, no to si děláš prdel. Krávo, bez hlavy to asi nepůjde, ochu. V pohodě. A dopadlo to v pohodě i s tou ženskou, jo? Ty krávo, do to kdy viděl, že na policejní stanici máš hnedka přístup do laboratoře. Jebej. Jebej. Tak co, už si mu paříš, nebo jak to dopadlo teda, fešáku? Jde to dobrý. Dobrý to je. Je tady ten ďábel. Zdravím tě, bráško, čau, čau. Ano a nádhera, konečně to tady máme. Jdeme to uhasit. Tak pozdravuj hlavně Kirouši, pozdravuj. Máš prdel teda, ne? Ježiši Kriste.
Lol, upadlo ti tělo, kámo. Taky. A co Miriamka spí dneska u tebe, kiroušku? Vystíku docela dobře. Jo, ty spíš u ní. No nádhera, kámo, nádhera. A já jsem se tě nezeptal, já vím, že jsme řešili mámku její. A co taťka její? Ten je s tím v pohodě taky, ty vole. No vidíš to, já jsem ti to říkal, první byla proti tomu. A vidíš to ještě, že jsi to poslechl ty rady, jel si tam, udělal si to. No, první byla proti tomu, jak tě poznala, jak jsi hodnej a šikovnej chlapík, ty vole, tak je všechno jináč, to je super, to mě mega těší. No jo, že se na to nevyprdl, kámo, dobrej jsi. Já to říkám furt, nejlepší je se tomu postavit čelem a máš to v cajku. Ale 6 dužích mám, už bych si mohl aj uložit, že jo, ale... Je to náhodou... Ale když bude sobáš, tak tam musím kamaráde být, na mě nezapomeň. Každopádně Twistíku, ve středu jsme hráli Counter-Strike a ty vole, nemohl jsem tě najít na Messenger. Úplně jsem totiž jeli to, zapomněl, jak se jmenuješ, kámo. Ale to otrávený, proč? Takže za to se moc omlouvám. A vypadá to, že bychom mohli každý den, když budou mít kluci čas, zahrát. Tak, ukaž to, ale já se vyhýluju. Hráli Ladík, ty jo, ze startu byl teda hodně silný. Ale pak jsme se s klukama rozstříleli a nějak jsme ho... Jak jsme se mu vyrovnali, takže to bylo ve finále v pohodě. Jak to však máš kurně skoro nový PC? Kvůli práci nebo kvůli holce, chlape? Ale to by ani nešlo, tedy, to pak nejde. Ale tak jo, jde to, kecám kraviny, jde to. Určitě to jde, ty vole, každá baba má něco jináčího v hlavě, takže... Určitě by to šlo. Ale jak to, co budeš upravovat, chlape? Vykládej, přeháněj, jsou strašně zajímavé, strašně se zajímám twisty. Ej, kámo, byla úplně neskutečná, jako já jsem se pobavil mega. A hlavně jsem se pobavil, když jsme nemohli rozjet ten StarCraft, ty vole. To jsem tady šel úplně do kolen. Ale každopádně, hoši, asi stárno, protože ty vole, jako 8 kousků, nějaká ta kultura. A já jsem byl včera, ty vole, jak kdyby z mě přejel tankem, fakt. Ne, mluvíš právě, že úplně parádně, Brejte, máš úplně hrubý hlas, kámo, to o tom žádná. Právě pohoda. Máš strašně příjemný hlas, vole. A to tak má každý, mně taky přijde, že mluvím jak... Jak pí. A třeba tak mluvím, no. Jste mi to zatím ještě neřekli, ale asi tak... Mně to tak přijde taky, že mluvím úplně dementně.
Jo, co má mluvit Luky, když on chudák ani nemohl mluvit půlku streamu. Jsme si mysleli, že si vypl mikrofon a jemu to vypadávalo, chudáčkovi. Ale každopádně ještě jednou, chlapi, díky za hru, protože ty vole, já jsem se neskutečně bavil. Neskutečná sranda. Ale to ti neporadím, chlape, to taky netuším, proč ti to tak dělalo. Ty vole, takže by konečně... Je tady ten savík, je tady savík, že já to savenu, kluci, protože to začíná být docela ostrý. Takže dobře, které dveře zkusíme? První zkusíme tady ty na vrchu, kde bychom teoreticky měli použít tu páku. Tak Luky to občas tak dělává v rejtíku, víš, když mamka stává brzo, tak on si stišuje mikrofon a by nerušil prostě, že? Já si myslel, proto jsem to říkal, já si myslel, že to vypnul, aby mamku nebudil. No nice. Ty vole, co dělá tady ten sráž, to by mě teda zajímalo, jak jsi se mohl dostat. Tak, co máme na vrchu? Pojďme, mohl by tam být detonátorek. Děláš prdel ze mě, ne? Dobře, kluci, vteřinku, já si odskočím jenom na záchod. Zpátky. Tak. Hahahaha.
Ale jo, hlady jsme tam měli dobrý, no to máš pravdu, Tommy. Tě bába řvala, že jsem řval jak na fotbale, pěkně. Ale Loki, tak jak píšeš ty, tak to mám a já přesně. Tak to mám a já mám zabudovaný vlastně ve sluchátkách a potom mám druhý takhle stolní. Ale já nevím, jak to máš ty, ale dívej se, já to mám takto na takovém rameni. Bye bye Mitch and big thank you for watching, bro. Tak dobře, teďka zajdu naposledy tady, jak se tam respawnou ty zombíci, doufám, že už to otevřu. Ale to je důležité, hlavně, že jsme se spojili. Počkej, jako v Discordu ti to udělá, v Discordu si to můžeš nastavit. Tam by ti mělo vyskočit přepnout nebo nepřepnout. Ty vždycky musíš dávat nepřepínat. Jasně, Twistíku, díky moc, že jsi tady byl s náma a až budeš ready na CS-ko, tak mi napiš do soukru, chlape. Tak, doufám, že to je naposledy, co sem jdu a ty dveře tady otevřu. Dulach, Dulach, welcome bro, nice to see you. No já proti Unrealu 2004 vůbec nic nemám, akorát ho nemám koupený teda. Nice, konečně. I'm very fine, thank you for asking bro. And you, what's up today? Ty vole, na to mě málem jeblo teďka. A furt nemám to, co potřebuju, je to možné. Takže ještě poslední šance, ty zelené dveře. What's up today, Dulak? What's up, bro? A jsou v pytli. OK, tired. Ale.
Chat to má zhulení, já jsem taky unavený. Myslíš, chlape? Ještě něco přehlédl venku. Ani ráno. Ty mini zombíci jsou tíhle zombíci, že jsou dole pod texturou, víš, pod mapou. A do prdele. Sorry, díky. Soráč, hoši, špatný tlačítko, ano. Moc se omlouvám. Tady máme co zavřít, toho, ty vole, ale... To není možné tohle. Tady bych mohl hodit ten coin, aha. Já vůbec netuším. Já jsem nechal zamklé nějaké dveře. A nebo mám ten detonátor už. Ty vole, už ten detonátor, ale já na to bych potřeboval vlastně tu C4 ještě, ne? Tak jak v originálu. Hochu. Hleda, že bych ještě zkusil tady v těch laborkách. Věc. Thank you.
vole. Mě napadá teda jedna věc, vzít ten coin a hodit ho do toho automatu. Zase pojď tam. Mám ještě klíček od Neka, těle odka. Ježíš v rejtíku, děkuji ti za podporu, díky za kiláčko, chlape, díky moc. Super. Tohle fakt boží, chlape. Děkuju. Ten coin, mám ho, ukáž to teda. Opravdu nikde není. Vteřinku, já to musím udělat tímhle stylem. Tady zakalím.
Tak doufám, že tam mám ještě modrou... Tady toho modráka, tyjo. Jo, ještě jednoho mám, paráda. Ale chybí tam ten žebřík, ty vole hoši. Tak to obíhat jak lolan. Pánové, co máte zítra v plánu? Budeš hrát, prtýč. Kuky nic, prtý bude hrát. Lol, úplně jinačí místnost. Já právě nevím, jestli stream nebo ne. Právě. Jak to řeším, víš? Záleží na vás, no. Kolik vás bude. Ale Leon, jo. What a scare you gave me, Thelny. I thought you were one of those horrible monsters. Am I that ugly? Cute, you are not. Looks like someone's been drinking again. Alex, bro, I haven't been drinking. I just got stuck for 20 minutes on that fucking road. It wasn't because I wanted to. It turned out that the exit was blocked by cars and zombies. Okay, chlap. So no chance. An umbrella acted, we have to be quick. So let's not waste time. Please, Thelny, help me push this out of here. We have a mission that we have to fulfill. Let's go. Dobře teda. Tak já napíšu zítra na Discord, jestli stream bude nebo nebude, jo, pánové? Počítejte tak kolem 6, že bych to napsal. Leon.
Ben, you are. What are you doing locked in here? Why aren't you on the mission? Phony, are you? Damn. What happened? See, I found Ben. Well, how'd you get here? I can't believe you acted scared and decided to protect yourself here. Even today, I think you're a very strange guy. You know. Any news about everything? Umbrella is back and is using their bioweapons again and spreading the virus. The city is full of these monsters and there is no way out. We're surrounded. You probably didn't know we would do this mission right. Do you have any idea what we should do? Well, we can talk to Marvin. He must know of a route. Marvinem musí někdo nepovykládá, kamože. And this damn company is going to pay for it. I heard about that. I also learned about an underground train in that city. This may be our only escape route. Now how do we get there? What the fuck was that? Looks to me like it's that creature from again. You must be careful. It will kill whoever is in front. Certainly this monster was created in a laboratory and used as a human guinea pig. Yes, that could be. We have to come together again to bring down the organization soon. Well then, we can't waste time. Look for the saddle key. Take advantage and look for the idiot who locked me in that damn saddle that smells bad. I guess Key Must is in second meeting room to the east. Take the coolest bin. Let's get you out of there. No, původně je ta lokace tady za těmato dveřma, no tak nevím teda. Právo mu chybí nohy, hej. Kámo, to vůbec, ty vole, to jsme tak ve čtvrtce. Si píš, kamaráde. Ale v klidu, hoši, v klidu, jo? Zas to nepřehánějte. Hezky, C-čkový coin, ty vole, na co bude? Pra si do těch automatů, kámo. Ty vole, ty seš blázen. Já pak až za rok. Ok, já chápu, chlape. Thank you.
Ty vole, tady měl být save room, ne? Dobře, takže potřebuju, jo, a kolik mám? Kolik jich mám? Já mám dva zatím. Počkej, jestli to sem vůbec patří, teda. Jasné, že to sem patří. Ale otevřel si tu skockou. Are you? Any news about any survivors out there? And do you have any clues about your daughter or not? No way out. I think she might be on the other side. Me up that duck, please. I promise to be careful. Ale hovno, hrajeme za tohoto. A taky Magnumku. On má to, co mám já. No, bez nekonečna nábojů ani rano, ty vole, teda. Ty vole, zas rozpůlený coin, mě jebne. Tony, are you still around? Yes, did you find something or someone out there? I found something. Jo, půlečku toho jednoho zlatého mám. Ty vole, proč po mě hodil Look, kartu? Unfortunately, there's no way I can go up alone without your help. I think we have to separate. I'll meet you on the other side.
Eroa, wait. It's very dangerous for you to go alone. Wait. Ty vole, borec, co mu to duboval, tak absolutně bez emocí, teda. Oh, karta, k čemu? Oši, k čemu další karta? Jo, ještě tady vlastně můžu otevřít. Kulomet v originálu. Má prdel, ne? Jasně, kámo. Ty krávo, na ty keci chodíš, ty vole. Ty vole, márnice je zaterasená. Toť bude potřeba kartu. Ten to říkal. Tak šup, šup tam. Ty vole, hnusní pavouci teda. Není možné, dívej se, zapalovač. Zatím vůbec nevím, na co bych ho měl použít, teda. Ne, nechci mi tam vlézt, ne? Tak, nic jiného tu není. Dobrý, padáme pryč. To by bylo, jak se vynořil z pozarošku, nebo co to bylo. Ty vole, to je úplně propletené tady ty chodby, si děláš srandu. Cože? Dobře, další diamant. To může být to. To aspoň vím, kde mám použít. Nic tady. Okay. Ale tak to netuším ani já, abych ti řekl pravdu, Šumi, jako. Jako musím říct jednu věc, tenhle mod je opravdu dobrý. Vole, Boris to překopal úplně kompletně celá. Že vím, že je ve hře. Jo, kámo, ty jsi to uhodl teďka.
Ale musím říct, to mi tohle zabili, tou hudbou z Kóde Veroniky, to je mazec. Tak. To myslím si, že by to mělo jít zkombinovat úplně v pohodě. Je exit, tak to jsou zvědavý, kam mě to vyplivne. To jo, kámo, to je, víme všichni, co to je za místnost, že jo? Tak to proti dvojce teda vypadá hodně chabě. Tak, to tady ztrácím, myslím, že jsem přišel tady, va? O ty vole. Kam to bylo? Tady, va. Přišel a tady jsem ještě nebyl, jo. Ty vole, to je hodně dlouhá chodba teda. Jaká scary úplně hudba vystrašující a vylezli dva. Ale ještě chvílu určitě bude, Tommy. Thank you.
Vole, vrátí, když to hraješ Gears Tactics? Obyčejné Gearsy, co ti říkají? Tak, teda. Zpět, ty vole, no. Už jsem nedohrál, já jsem hrál tu původní trilogii, 1, 2, 3, ty jo. A to musím říct, že byla fakt boží. Tehdy to bylo hodně přelomové. Chyběla ti svoboda. Ol. Kde může být to ozubené kolečko? Ale jedničku, to je jediný Gears, který jsem nedohrál vlastně. Jedničku já jsem vlastně nedohrál, ano ty vole. A pětku mám taky, myslím. Ta byla nějaký za 4 eura nebo za kolik minulý rok, tak jsem to hnedka využil. Ale dvojku, trojku to jsem dorazil do konce. Mně se strašně líbil tehdy a to byl úplně boom, že? V tom jako soubojovém systému. Jednička je s českým dubbingem. Tak to nevím. To teda nevím. Jakože to fakt nevím, ne, že bych ti nevěřil. Ty vole. Já nemám zapalovač. Koho mám? Nemám. Ale i trojka byla super, chlape. Dobře, kde je nejbližší bednička? Nejbližší... Máme tady, víš. Tady bednička teda není, ale... Ukaž, pojďme ty coiny. Ty vole, to je šestka jako. Jsi já prdel, ale. Asi taky myslím, že pětka.
Jo, tady si vezmu, tady si to vezmu. Jo, Tactics, myslím, že jenom nějaký poddíl. Ty, že to není jako Ofiko 6, jo. Já, pojďme. To já nepotřebuji momentálně, to si když tak vyzvednu. Potom. Potřebuju zapra. Tak, paráda, můžeme valit. OK. Takže teď se zase vrátit zpátky, jo. Řešit tu hádanku, potom vyjít nahoru do nejvyššího patra, tam šupnout to zubené kolečko a máme hotovo tady na stanici. Ty když si platíš Game Pass, Mr. T, ty si můžeš upravovat grafiku na PC, když chceš vlastně hrát. Nebo když to hraješ vlastně s tou Game Passu, tak můžeš si upravit třeba rozlišení té hry a různé takové kravinky. LOL. V téhle hře je lepší ty zombíky prostě nezabíjet. A kolik tě stojí měsíčně Game Pass? Ale jak to, že to kupuješ za 40, to mě zajímá. Tak pánové, a konečně se vydáme nahoru. Ty vole, musím říct, že tohle je teda hodně zamotané, víc než originální Resident. Pěkně, jako normálně na netu, nebo to kupuješ někde v trafikách. Haha, dobrej výdrb, kámo, dobrej. Klobouk dolů. Ale tohle jsem celou dobu hledal, jo, už to nepotřebuju. Tady schované, tady kdesi, ani se nic neblízká. A tohle mi docela ale vadí, tohle je jedna z věcí, která mi na těch modech vždycky vadí, že... To nejde vidět. Jo, tady by mě asi normálně nenapadlo, že za tou sochou něco bude. Teďka haluzově neklikal. Vždycky si myslím, že by to mělo být buď u nějaké postavy, nebo na viditelném místě. Ale takhle za, jako zašité někde, prostě na boku, kde to nevidíš. Nevím, my se za sebe vraždili. No však právě to je ono, Tommy, no. Tak jasný, Mr. T, ale furt je lepší, jakože než když to kupuješ za 330, když si to koupíš třeba za kilo, že? Tak, pajáda, poslední jehla.
Ty vole, jedem, to byla smrť. Oni ho zabili, blondiáčka, dívej se na to, Birkin. Ben, what do you hear? Ne, ona nezabila, ona jenom nakrmila, ha? I don't think I was so lucky today. You will have to go on the mission without me. Forgive me for being so useless right now. Please don't say anything. I forgot to speak. I found something that could frame Umbrella once and for all. Please promise me one thing. Finish Umbrella for me. You are a great friend, and I am so grateful to join this team with you, Fawn. Survive and tell new generations that you saved the world. Not, there has to be another way. And, I think to find out, who is cheating on us. A person I didn't expect would do this. So tell me, who is? Oh, good boy. Kámo, tak to je luxus, to díky za info, protože za 40 korun je to úplná paráda, vole. Ty jsi si Elgears jedničku, ty vole, ve vysokém rozlišení, jako... Hej, tady mám na Xboxu na 360, ale co si bude, jako... Ono už to není úplně ono, v těch 30 sní, ty vole. Roy listens to me, figure out a route to Umbrella's lab in the basement of the precinct. Amazing news. Meet me there. Let's bring this company down in one fell swoop. Journey, Captain. Attention off. Oh, kámo, nádhera, nádhera. Samé dobré spávy, týčko, tyjo. Tak, a teď se tady opět vyznat, ty vole. Myslím, že to bylo tady. Takže mám je u sebe, obě dvě mám. Ta drastická hudba, ty vole, byly tady dva zombíci. No však tak je to vždycky nejlepší. Teda potom tady. Zároveň už. I ty vole, tak co teda? Tady ne. A tady jsem přišel. Bravo, já jsem z toho chuj, úplný chuj jsem z toho. Lokace jsou úplně změněné. Jo, jasně, to musím jít tam, kde byla. Doufám teda, ty vole. Tak, to je vončo, to je vončo.
Já nevím, jestli to slyšíte, ale on říká ten Birkin, help me, help me. Brother. Jo, jsem to říkal, jsou bráchové, ty vole. Je někde zmíněné v kánonu, že Billy on měl bratra. You had a very stupid attitude. You know, stop acting that way. Do you have any idea what could have happened? It didn't even happen to Ben. Já bych řekl, že Leon v kánonu byl taky v nějakém dětském domově, takže Claire a Chris. Let's defeat Umbrella and avenge Ben's death together. We can't give up now. How is everything? Okay, Thunny, I was too hasty. Now let's do it my way. I to se mě mega líbí, hoši, tady ta fyzika té vody. U některých dnešních her ani není, že dojdeš takhle k vodě a ona se ti obráží. Jasné, bereme koleso, bereme i tohle. Krávo, on to neudělal žádný speciální jebne. Rybka, já si hodím ještě do bedničky. PS kartu, vole, PS kartu si hodím do bedničky. Ještě bych to mohl savenout, že jo? Tak schválně, jestli tady Leona postřelí nebo ne. Ty vole, to je jako Ada, jo. Ty karty jsou na ukládání, místo pásky klasické. Oh shit, I'll have to go after her. Ty vole, ona postřelila mě, to je svině. Ale musím říct, že to vypadá mnohem líp, když takhle běhají s tou zbraní, který drží, než tak, jak to udělali ve dvojce. Protože on to původně v 1.5 se měl takhle s ní běhat. Svině ta Ada. Do not move. You must be one of the BIO members, right? Your name is Liam Kennedy.
You're Umbrella's scientist, aren't you? Exactly. Pleasure, my name is Linda. I'm a scientist working on human experiments and creating biological weapons to sell for a good price. Umbrella only grows more and more with these fancy ideas. Why do they do this? What are your plans? Not ours, my plans. I want to end Umbrella for taking the most important person in my life. They were jealous of him for being so spectacular. Píčko, já nevím, jestli znáš příběh 1.5, ale jakože s tímhle nemá vůbec nic společného. I will use my creation to get revenge for the death of my husband, John. I always did his job with great care, and they didn't even thank him. A bunch of motherfuckers. Takže ona původně... ta Annie Claire Redfield neměla být? Ne, vůbec ne, to akorát Borec použil vlastně pro prospekty z té hry. Nebo z toho projektu. Původně Annie Claire Redfield neměla vůbec v Resident Evilovi být. Ženská postava vlastně v Resident Evil 2 měla být původně Elsa Walker, taková motorkářka. Proto máš vlastně... To je takový, jak se tomu říká... Říká herdek. A teď si nespomenu, ale proto máš třeba v Resident Evil 2 v remakeu, když otevřeš kostýmky, tak na spodu máš Elsa Walker, obleček. To byl její originální oblek vlastně do dvojky. Budíš do 1.5. His experiment and creation was a total failure, which made Spencer furious. Tohle Borec prostě vzal už to, co jsou předchystané, jak kdyby z té 1.5 pozadí a pracuje s modelama, které v té hře jsou, tudíž 1.5 kombinuje ji dvojkou. A vytvořil si vlastní příběh a všechno. When I found out, I had only one reason for all this, revenge. So I had an idea to create a variant of the virus, the G-Virus. Even Wesker helped me and helped me created this project of mine. But he didn't know about my plans against Umbrella itself. My project was. Ale vůbec ne, v pohodě úplně, Týčko, v pohodě. Ani se ptej, a když vím, tak řeknu, jako, protože kolikrát se tady takhle bavíme, tak někdy říkám a já hovna. Občas mě opraví třeba Perinka. Kluci, co tady jsou a ví, ten kánon třeba o něco víc, každý ví medicky něco. Takže v pohodě, ptej se. I saw that this would be a great opportunity to get revenge on everyone who hurt John. The monster William wandered around the entire lab until he reached Raccoon City. The monster Gesliku, ještě na to vidíš, ty jo. And now, I intend to go after Spencer and complete my revenge. Pro mě ne. Jako pro mě jsou dobrý všechny díly, ale já říkám, že šestka a Revelation 2 jsou pro mě nejslabší. That's what you think, Agent Kennedy. I can make a copy of the G-Virus and I will sell it on the market for only $10 million. That's the amount they asked for. I will kill Spencer and take his place and create a new order all over the world. No one will stop this dream from becoming a reality. A new president of the United States will be born. Did you say a new order worldwide? That cannot be true. No teda, bude tady krokodýl nebo vymyslí něco jiného? Jo, kámo, to je krutá pravda v rejtíku. Když si to tak vezmeme, tak Resident Evil 4 byl víceméně asi první hra. První hra, kde se mohl takhle schovávat, jakože pohybově za určité věci a z pohledu vlastně spoza ramena.
Tak do té doby vždycky byly hry, že jsi viděl panáčka uprostředka obrazovky a pohyboval s křížkem před sebou. To vidím poprvé, to jsem neviděl. Dělá se mě prdel. Tak tuhle lokaci vidím poprvé, to jsem neviděl ani v 1.5, když jsem ji hrál. Dobře, dobře, chlape. Až pro jistotu se vyléčíme dopředu. Léčíme. I máme čas, ty vole, 3 hodiny. Tak to je slušné, ty vole. To je pravda, že hodinku jsem tak bloudil, že jo? Tam startu, tak půlce toho streamu. Takže ale jako jo, za mě teda super, ty vole. Hratelná doba je hodně dobrá. A to minimálně ještě... No, něco za půlkou asi jsme. Tyhle, škoda, že tady není bedna, zkusil bych posráče sejmout. Tak tady je jenom bedna, ale dá se ukládat. Zkusil bych toho sráče sejmout, toho aligátora. No totiž já nevím, jestli to víte, ale tady se to určitě ví, a i luky a tak, ale tady co jste týčko a vrejte. Toho krokodýla můžeš v originálu zabít, ne tady tou bombou, co tu je, ale můžeš ho ustřílet. Když ho ustřílíš váčku, tak on ti uteče stěnou pryč, Včku už ho zabiješ tak, že ti tam lehne a je definitivně po něm. Ty vole, divák je fialový a má červený oči. Ten musí být nahulenej teda. Kámo, já jsem to zapomněl rozhodit, tak mi stejně nic jiného nezbyde, než ho ustříle. Jde to, ty vole, jde to. To hovno je úplně hrubé na té zemi. Brother, are you okay? I never thought I was going through all this, but don't worry. What matters is that I'm alive. Relax, brother. I have something that can heal your wound. Now be quiet. Okay, this might help you for a few hours, as you need to go to the hospital to take the bullet out. Did you manage to catch Landa?
No, pojď, nechá se podat, kámo. I think there's still time to go after her. So let's not waste time. We're delaying our mission. We need to get this over with. We will. Hele, co podobného jsem čekal, věříš mi? Nečekal jsem, že zrovna teda Pinocchio, ale mohlo mě to napadnout. Mám takový pocit, že na tom pracovali. No to je jedno, říkat to nebudu. To barevně není to vidět, to může být. Ale osobně si myslím, že na tom projektu dělali dva bráchové. Vzhledem k tomu, že už tam jsou jakože Leon a nějaký týpek jako bráchové, ale postupem té hry, když jsem ji hrál, tak jsem si všiml, že jsou na zdech dva odlišné tagy vlka. Nevím, jestli to všimli. Bych se nedivil, kdyby to dělal fešák asi, což je logické, s nejlepším kámošem nebo s bráchou. Dango Gamer, čau, zdravím tě tady na mém kanále. Přesně tak, tohle je mod, který dělal, už nevím, jak se jmenuje, Borec, ale teď ho přidám do popisku, do dalšího streamu. Je to modík, který upravuje celkový příběh téhle hry a využívá lokace z Resident Evilu z projektu 1.5. Ty vole, v opice. Každopádně Tango Gamer, pokud chceš vidět další pokračování tohohle streamu, dej odběr nejlépe, abys si to viděl. Oh, Rudy Pinar. Welcome bro, welcome. Nice to see you man. What's up today? Protože už nastává čas, kdy já to tady uložím a budeme pokračovat v dalším streamku. Takže Tango, jestli jsi tady, tak když tak napíš ještě do chatu. Tady kombinuje zombíky z Resident Evil 1. Ale tenhle tip je docela morbidní. Very good, druhý pilár. Nice. Ne, Mr. T, ne, ale nechci být úplně rozbitý, protože je furt nemocná nějak. K ráno stanu, si se zbalím, ještě víš co. Obědy dělá a takovéhle kraviny, takže si nemůžu dovolit víc, pa zase ve tři jak posledně. A hlavně vidím půlce, a tudíž bych tu hru chtěl mít, když už budu hrát znovu, tak zase tak na 2-3 hodinky, rozumíš? A ne zapínat stream na třeba na hodinu. Ty vole, to jde. Tango Gamer, jsi tady ještě s náma nebo nejsi? Pokud ano, prosím tě napiš do chatu. Jo, ty mě odebíráš, OK chlape, dobrý.
Super, za to ti moc děkuju. Je mi líto, ty vole, protože já to teď už budu ukládat a budu končit stream. Mrzí mě, že jsi přišel tak pozdě, tak případně přijdi zítra na další streamek. A já bych měl teoreticky pokračovat v téhle hře, nebo bude Resident Evil 2 remake a že všichni oponenti budou mistr. To je teda brutálně těžké, dneska jsem to zkoušel, ale myslím, že s rotačákem bych to mohl zvládnout. Poprosil bych tě ještě o jednu věc, vždycky když jsi na streamu, tak aspoň pozdrav nebo něco napíš do chatu, abych věděl, že jsi tady snad. A jsi ty vole, dívej se, budeme obkávat brokovnici. Jo, dneska tady nemáme královnu, páč se dívá na avatara, na jedničku. Jasné, tlačítko mám doma, vysí mě tady přede mnou. Věří jo, vole? Došlo, ale až tak, kámo, po roce. Jakože samo o sobě čekat na to tlačítko nebylo tak dlouho jako. Víš, než mě došel vůbec ten kód a na druhý kanál, tam už je přes 250 tisíc lidí a tam ten kód ani nepřišel, abych ti řekl pravdu. Jo, asi tak, jako tohle jde vidět, že tak. Víš co, šetření materiálu. Jasné, kámo. Na tom děláme dva s kámošem, víš co. Víceméně já jsem ten... Původně se dělalo, ten druhý kanál se jmenuje Mr. X, původně jsme na něm dělali oba. Na něm začal hodně roků, jsem na něm streamoval, pak jsme vytvořili druhý kanál a já jsem si nechal tady tenhle. Protože původní plán byl, že budu jak kdyby hodně, aby to byl český kanál, ale bohužel vidíš, jak to dopadlo. Je nás tady málo těch Čechů a víceméně, když se hraje remakey nějaké, tak je hodně lidí z celého světa víceméně, že ano. Ale v pitevně je to easy, kámo. Tam je easy úplně... Já jsem se tam mordoval na Madhouse, nebo jak se ta postava nejtěžší obtížnost jmenuje. Ale zeptám se tě jednoduše, používáš tango čupnutí? Jasný, pošlu ti ho potom. Jasně, kleknout, čupnout. Používáš to nebo ne? A víš, jak ti to pomůže? Protože on, jakmile ten Baker začne dělat s těma nůžkama. Myslíš ten fight, kde máš tu motorovou pilu? Jak on tě zhodí dolů do té arény a vy se tam řežete. Tak. On, jakmile rozjede to svoje kombo s těma nůžkama, jak takhle seká nebo mlátí cokoliv, tak ty si čupneš a on mlátí nad tebou. Vstaneš, řízneš ho. A on znova jede to kombo prostě, tak ty si zase buď ho vykryješ, nebo si čupneš, staneš, řízneš ho. Ať takhle pokračuješ celý fight a i na Madhouse ho dáš úplně na easy, kámo. Věř mi, úplně na easy. Já jsem se tam trápil, člověče, strašně dlouho a pak říkám, ty vole, ukaž to, já jsem si čupl a on mě minul úplně.
Každopádně tady menší vsuvka, tady za těmahle barelama na pravé straně, ono to tu nejde vidět, ale tady jak střílím, tak se nachází dveře z Resident Evil Zero, kdy vyjdeš vlastně a pokračuješ do laboratoří dolů. Jak? A teď já, co bych chtěl udělat je, odjet tady má ty vole, mi to nejde. Tango Gamer úplně v pohodě, cáj, od toho jsme tady. Případně doporučil bych ti přidat se do skupinky na Facebooku Resident Evil CZSK Gaming. Tam vlastně my probíráme takovéto věci, triky a rady. Víceméně občas tam dáváme nějaké novinky, co se týkají téhle série. Tak kdyby jsi měl zájem, tak se tam přidej. A napiš mi, napiš přímo na plochu nebo na hlavní stránku, že jsi Tango Gamer, já už budu vědět. Nechce odjet. Tak přesně tak, Tango Gamer, jestli bys chtěl, tak ještě přímo. Dávno si tam ve skupině a jak se prosím tě jmenuješ? Případně napiš mi tam pod nějaký komentář, nebo napiš mi tam nějaký komentář, já jsem tam teďka přidával nedávno vlastně ten rekord v Resident Evil 3, na jakých těch 47, 58. OK, Jiříku, OK, teď budu vědět. Aha, ty jsi moc skaras. Dobře, tak pánové, já se omlouvám, ale dneska už to končím. Páč je za 5 minut 12. Potřeboval bych se dostat do postele aspoň v 1 ráno. Děkuji vám moc za to, že jste tady dneska byli a Tango případně, když bude štít, nebo když budeš jít nejlépe, přidej se jít na Discord, je dole v descriptionu. A já tam zítra budu psát, jestli bude stream nebo nebude. Počítám, že kolem 5-6 hodiny to tam napíšu. A pokud by nebyl zítra, bude určitě v neděli, pánové. Tak se mějte krásně, dobrou noc a užívajte. A to vůbec, Mr. Týčko, to se neboj. Hele, díky kluci, vy jste byli super, paráda. díky vám moc, děkuju kluci. A případně když tak na Discord napište svoje, jestli jste se na to dívali nebo jenom chatovali jste, jaký máte názor na tenhle mod, jo? Napište to buď tady do chatu, anebo do chatu na Discordu. Já to ještě nechám chvíli běžet, tak jako vždycky. Tak a teďka se ubírám už na kutě. Nebo tak, kdo si zapálit, 15 minut budu aktivní. Tak se zatím mějte a díky. Čau chlapi.
When dark days came to death is
go tell